Jdeme si udělat tuhle super svačinu do školy nebo kamkoliv, prostě to je úplně jedno. Jenom když ráno prostě nestíháte, tak to můžete už si udělat večer a vytáhnout jenom ráno z ledničky. Takže nakrajte si nějaké ovoce, já tady zrovna mám hrušku, někdy si dám jablko, banán, dáte si vločky, chia semínka, třeba skořici, mě tam chutná prostě, pak tam dáte trochu mlíka, vody a dejte tam, kolik toho chcete, prostě jakou chcete mít konzistenci. Potom si vezmete jakýkoliv jogurt bílej nebo nějaký ochucený jahodový, já měla zrovna tenhle proteinový doma. Přidala jsem tam trochu vody, aby to bylo víc takový lepší konzistenci, to prostě mělo. Pak jsem tam dá to ovoce, nebo tu hrušku v mém případě. Potom si do těch vloček dáte ještě med, aby to bylo sladší. No můžete dát nějaký sladidlo, nevím co používat, to je úplně jedno. Potom tam dáte ten jogurt na to ovoce, potom přijete nějaký oříšky, nějaký semínka, já mám tady ty z Actionu, jsou mega dobrý, jo, takže doporučuji. Potom chia semínka na ozdobu a tady nějaká granula, nebo měla jsem mixit. Já už se s ním hodně hraju, takže ty granulu chia můžete třeba vynechat a udělat to podle sebe. Dělala jsem si to ráno, takže oceňte můj krásný župan. A doufám, že až se mi zase někdo bude ptát, co jsem si dala, tak už budu moc odkázat na tohle video. Já jsem si tady spravila chuť po matice. A jsem svačinou po